Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola a celý tento díl si budeme povídat o modní návrhářce Beatě Heyman. Mimo to si ukážeme, jak pracovat s oversize svetříky v jarní gramáži, co s nima všechno můžete provádět a jak lze nahradit jarní sáčko právě tímto svetříkem a co tím vlastně získáte. A ukážeme si úplně skvělé kombinace s brýlemi, protože součástí tohoto dílu byl optik z Krajova. Já jsem velmi vděčná za to, že jsme mohli navštívit tuto nádhernou oázu brýlí zkušené prodejní asistentky, které nám vybírali k outfitům vlastně brýle. Ať už to byly dioptrické nebo sluneční, je na co se určitě koukat. Takže si to užijte se mnou, pojďte si zpestřit krásné únorové dny, plné sněhu, možná pro někoho radost, pro někoho starost. A pojďte se na chvilku zachumlát pěkně s vínečkem, kávečkou nebo čajem a užít si pár minut ryze dámské módy a krásy. A začneme jak jinak než videem. Harmonie, krása brýlových obrouček, nádhera, kterou můžete najít v optiku z Krajova, je prostě nepopsatelná. Já sama jsem si velmi užila toto natáčení, protože mít na obličeji tyto skvosty, prostě víte, kvalita a kvalita jde dohromady a když se spojí, tak je to obrovská radost. Takže já i osobně doporučuji paní Skryovou a její celý tým, protože tam velmi ráda chodím a vždycky je to pro mě obrovský zážitek. A co je výhoda? Optiky jsou otevřené, takže klidně můžete navštívit, kdykoliv budete mít chuť. Jak je to tedy s námi a s Beatou Heyman? Jaro, jarní kolekce od Beaty bohužel se nesmí prodávat přes e-shop, takže já vás poprosím, nenajdete v tuto chvíli na našich stránkách www.lagabriela.cz ani jeden kousek na e-shopu, ale najdete tam kontakt, najdete tam e-mail, najdete tam všechno, co potřebujete k tomu, abyste nás kontaktovali jinak. A my vám samozřejmě sdělíme jak ceny, tak třeba složení materiálu, tak vlastně to, jestli je to na vás vhodné, protože je rozdíl, jestli si třeba kupujete pružné materiály, které vidíte tady, nebo vlastně pevnější, takže doporučíme i velikost, pokud nemáte ještě naskoušenou Beatu Heyman vlastně u sebe v šatníku, třeba pokud ji nevlastníte. Ještě jenom malinko bych se ráda zmínila, protože ne každý zná značku Beaty Heyman, a tato značka je něco unikátního. Když máte na sobě její kousky, tak pochopíte, že je to jiná dimenze oblékání. Je to kvalita, kvalita materiálu, kvalita šití, nadčasovost, ale zároveň jakoby stylovost, aktuálnost. Je to neuvěřitelné, jak někdo dokáže dát vlastně do těch kousků kus srdce, nadčasu a přitom je to tak aktuální a tak nositelné.
A já jsem velmi vděčná za to, že jsme součástí té rodiny, součástí obchůdku, které mohou tuto značku Beate Heyman prodávat, protože ne každý ji může mít na svých prodejnách. Hlídá si paní Beata a její vlastně samozřejmě dodavatele jak kvalitu servisu, tak kvalitu prostředí, takže je to něco unikátního. Já vždycky říkám zákaznicím na obchodě, a použiju to tady, že je to taková třešinka na dortu. Když si chcete skutečně udělat velkou radost a zažít něco, co jste ještě nezažili, tak jděte do Beaty. Prostě je to krása. A teď v tuto chvíli jenom pár kousků, které vám samozřejmě ukážu, protože já chápu, že když máte jenom to video, tak je velmi těžké si z toho nějak vybrat, ani fotky vlastně k tomu neuvidíte na tom e-shopu, tak já se pokusím maximálně vám ukázat tu kolekci a provést vás tou kolekcí, kterou máme tady u nás. Začnu tady hned, jak jste mohli shlédnout vlastně ve videu, tak něčím totálně nádherným. Kousek, který je jako dech snový, vypadá dobře teda i zavázaný, i rozvázaný, je to víc sexy. Ve videu jste mohli vidět, že mám pod tím vlastně odbáty tílko, které je velmi, velmi příjemné na tělo a skutečně jako doporučuju pod tyto halenky a pod jiné transparentní halenky nosit její tílka, protože pochopíte, že je to, jako byste na sobě nic neměli. Nedá se to srovnat s materiály, které zažijete jako v běžné konfekci. Krása, kde ten jemný puntík v lomené bílé, vlastně celá ta halenka je v takové lomené bílé, tak dodává takový snový charakter. Je to skutečně něco mimořádného. A protože žijeme v době, v jaké žijeme, tak někdy je potřeba spojovat tyto něžnosti s trošku výraznějšími kousky. A já vám tady představu velmi, velmi, mé velmi oblíbené kalhoty, protože materiál je padavý, vzdušný, prostě jakoby gabardénový, takže skutečně, jako byste na sobě nic neměli. Je tam teda pevný pás, takže je potřeba měřit pečlivě pas a boky. Takže kdo by si chtěl objednat tyto kalhoty, tak já doporučuji se obrátit na nás a my vám všechny věci změříme, které jsou potřeba. Součástí je pružný pásek, který dodává tomu looku vlastně na charakteru, takže můžete tam pak dodávat jak černou, tak si zaměnit pásek a máte potom čisté kalhoty. Beata nikdy nezapomíná na nádherné detaily tady v podobě kapes, které jsou prošité. Ono i ten bok těch kalhot je prostě neskutečný. Těžko se to dá takto přenášet přes kameru. A protože my milujeme kostýmy, ale kostýmy jinak, tak je tady ještě plášť, takže kdo by měl chuť skutečně si jako pořídit hodně, hodně super kostým, tak je tady vlastně tento plášť. Zase velmi originální řešení těch rukávů, kde máte nařasení a rukáv si můžete stahovat kdekoliv. Můžete si vlastně stáhnout ten rukáv tady v zápěstí, anebo posunout to stáhnutí třeba tady a uděláte si z toho 3/4. Takže je ten rukáv jakoby variabilní. Kabát je skrytou légou, takže hodně čistý, minimalistický, béžový. Takové to, co vám tam vydrží v tom šatníku dlouho. A tento gabardén má mírný odlesk, takže v tom je ten punkt z toho luxusu. Jinak typicky ležerního kabátku. Já se dostávám ke kolekci, která mě nadchla, když jsem ji viděla. Toto je střih, který Beata používá každý rok. Vždycky ho najdete v klasické černé a bílé. Ani v tuto chvíli nemáme výjimku, že bychom neměli na skladech tuto halenku. Ano, skutečně jedná se o autentický střih, úplně totožný, akorát je vlastně tady v bílé, máme ji také v černé. Je to jako vaše druhá kůže. Vůbec necítíte na těle, že byste nějakou halenku vlastně měli. A věřte mi, že se stane tento kousek jakoby něčím, co nebudete chtít sundat. To je neuvěřitelné. Ale z Beatu se to stává často. No ale co teda je tady přes čáru, tak návrhářku inspirovaly kapky rosy, kapky vlastně z deště, jakoby kapky vůbec obecně. A navrhla takto kouzelnou látku, kde, když vám ji přiblížím, tak skutečně vidíte nepravidelné
vlastně jsou to kapky, protože to není pravidelný puntík. A tato barva je skutku unikátní. Když jsem se zamýšlela, jak ji popsat, tak je to vlastně velmi těžké, protože najdete tam kousek kakaové, najdete tam kousek korálové, kousek růžové a je velmi čistá a taková harmonická. Takže kdo miluje její košile, halenky a chtěl by nějakou do šatníku, jako nějakou speciální barvu, tak vřele doporučuji tuto. Kdo ještě vůbec Beatu nemá v šatníku žádné její halenky, tak vřele doporučuji černou nebo bílou, protože to je základ a pilíř. No a aby toho ještě nebylo málo, tak samozřejmě tady kolegyně, která mi dnes pomáhá, tak má na sobě šaty z toho samého materiálu. Já bych jenom ráda řekla, že tady vidíte u Beaty ty prvky, které jinde nenajdete. A to jsou třeba právě zdánlivě nesourodé věci, jako je tato spona, která vychází ryze ze sportovního šatníku, ale vlastně kombinuje se s něčím tak éterickým, jako jsou šaty, které mají nařasení kolem obličeje. Je to mimořádně nádherné být v těchto šatech. Boční rozparky, vlastně takhle na bocích, nejsou příliš vysoké, je to tak akorát, aby nádherně vypadaly, když půjdete. Musím říct, že jsme zkoušeli takhle, kdo je v našem týmu, tak zkoušel Beatu, kolegyňky, a musím říct, že vypadají nádherně, ať už máte plnější poprsí nebo menší. Jako ty střihy jsou unikátní. Já jsem ve své praxi, už to dělám docela dlouho tu práci, a řeknu vám, že jsem se ještě nesetkala s tak mimořádnými střihy, aby to padlo jak ženám, které mají větší poprsí, tak třeba ženám, které naopak potřebují trošičku zdůraznit tady tuhletu partii. Takže vřele doporučuji vůbec se toho nebát. Jediné, co je dobré měřit právě, tak jsou ramena. Jo, takže jakoby délka od krku a po to rameno. Ať vám vlastně krásně sedí ramena, pak už je to jedno. No a protože my milujeme i černou. Ona teda není úplně černá, když byste se na ní podívali zblízka. Já vám ji zase zkusím přiblížit na tu kameru. Tak ona je taková jakoby do antracitu, uhlová. Takže varianta, opět zase pásek máme vlastně akorát se stříbrnou sponkou a opět vlastně varianta stejných šatů v uhlové černé a nebo teda v této zajímavé barvě. No a protože si myslím, že je čas na další video a tentokrát se podíváme na to, jak kombinovat ty svetry, pustím vám video a i hned potom vám vysvětlím, jak se s tím dá hrát a proč vlastně tolik svetrů a proč tolik barev a proč to vlastně vůbec všechno takhle máme. Jak pracovat s těmihle svetry. Víte, Beata umí skvostné svetry, ale abyste je ocenili, je dobré si je zkusit nebo si minimálně něco o nich poslechnout. Ryze speciální záležitost je, že tento svetr nemá vlastně žádný šef, takže beze šví a plete se skutečně jiným způsobem, než jsme zvyklí, takže nikde vás nic netlačí, je to opět jako druhá kůže, je to vrchol pletařského umění, něco ryze čistého, jednoduchého, ale my jsme se rozhodli vzít vlastně všechny možné barvy
A já věřím, že jsme vsadili na ty barvy dobře, protože mám pocit, že všichni teď potřebujeme víc barev, víc svěžesti. A třeba se vám nechce investovat do barevných kalhot nebo do něčeho tak klasického, ale jedním barevným svetříkem oživíte úplně váš šatník. Barvy jste viděli teď v kolekci, ale já bych vám ještě ráda řekla, jak to teda skutečně tady funguje. Takže máme tady vlastně tento střih, který mám na sobě já. A ten je ve čtyřech barvách. Já si skočím jenom tady s dovolením pro ekry, abyste viděli i tu lomenou bílou. Takže toto je vlastně ta spíše ekry barva. Někdo říká béžová, světle béžová, lomená bílá. No prostě je všechno jenom nebělená bílá. Takže ten, kdo je teplý typ, myslím tím barevnostním typem, tak mu bude velmi slušet tahle ta lomená barva, ale v podstatě je vhodnější pro všechny ženy víc než ta lomená bílá. Pak je tady nádherná žlutá, která je prostě unikátní, velmi hezká právě do kombinací třeba s černou. Na sobě mám fialkovou, tady jde vidět, že barva je velmi unikátní, jinými slovy se jí říká barvínková, no a potom klasická fuchsie, kterou prostě dostanete tu ženskost do šatníku a na sebe a tu energii. Takže vidíte, jak perfektně ty svetry sedí a jak říkám, vyhli jsme se černí a soustředili jsme se na barvičky, abyste si prosvítili ty šatníky takhle krásně. Dá se samozřejmě zdobit různými náhrdelníky, můžete s tím pracovat, ale u nás to bylo myšleno spíš tak, abyste to nosili k sukním, na šaty, nebo takhle třeba na síťoviny, jak to mám já. Já si to odložím s dovolením. Vlastně u Beaty můžete koupit tady tuto klasickou síťovinu, která prostě je úplně jednoduchá, je na tělo a velmi, velmi příjemná. Musím říct, že všechny dosavadní značky, které kdy udělali síťovinu, tak jsou o level níž než právě síťovina od Beaty. No já velmi ráda kombinuju tu síťovinu právě tímto způsobem, že si vlastně podvléknu ten oversize sweater tou síťovinou. Je to i izolant, takže pokud třeba je vám chladno v kanceláři nebo se pohybujete někde, kde je chladno, tak vřele doporučuji právě podvlékat tyhle ty luxusní kousky, na to dáte barvičku a vyrážíte. Je to pohodlné, rychle, šup šup a komfortní. Mimo to teda máme úplně jiný střih, který jste opět viděli na videu a to je svetřík, který je jakoby do jemného V vypletený. Opět celý beze šví a rukávky na něm jsou do takzvaného pufíčku, ale ne velkého od ramen. Jenom si rozšiřují v pozici ramen. Velice vhodný střih právě, když jsme se bavili třeba o ženách, které jsou hruštičky nebo tvarovanější ženy, tak oni potřebují tuto pasovou část mít víc vyštíhlenou. Vypadá to na nich lépe. To znamená, vždy volte spíše tento svetřík, kterým jakoby je uplejší přes party bříška, než třeba tyhle ty oversize, které jsou volné. Takže velmi doporučuji právě proto, když je tam ten pufíček na tom rukávu, tak on potom nádherně vlastně zdůrazní ramena a vypadá perfektně. Opět tady vidíte lilu, opět tady vidíme růžovou a samozřejmě tu krémovou, tu lomenou bílou, to je samozřejmostí. A jsme u posledního typu, kde vlastně máme drobné rýškování, takže takový jakoby jemný proužek, já to takhle přiblížím, abyste to viděli na tu kameru. Kdo si oblíbil Beatu podzim zima, tak ví, že tyto obdobné svetry byly v krémové a v černé. Tentokrát jsme černou vynechali a můžete si vybrat z těchto třech nádherných barev. V čem je unikátní a jiný než třeba ten svetr, který já mám na sobě, tak má více formu, má vpředu vlastně zkrácenou délku, vzadu delší a už ten rukávek, když to tady vlastně vidíte, že je to součástí toho svetru, toho úpletu a nádhernou lodičku, takže velice ženská záležitost. No a proč si tyto svetry pořídit do svých šatníků? Nejenom, že skvěle využijete ke kalhotům, jak jste vlastně mohli vidět ve videu a teď na mě, tak ale výborně vypadají právě
přes šaty nebo různě na halenky právě třeba od Beaty, na síťoviny. Dá se s nima kouzlit, čarovat, je to mnohem kreativnější záležitost než třeba klasické sako, na které jste možná byli zvyklé z toho jara používat, v tom šatníku spíše to sako. Takže tady je velká hra s šperky, můžete si motat šály, je to hodně, hodně kreativní a vlastně video ukáže to nejvíc, takže jsme se na to soustředili, abyste viděli ty různé kombinace a nebáli se toho. Jestli někdo z vás přemýšlí nad tím, jak pracovat u šatu s tím, že třeba ta délka toho svetru je příliš dlouhá, stačí mít úplně tenoulinkatý pásek, který dáte v podstatě na ty šaty a ten svetřík si jenom pozahrnete mírně vepředu a už vám to udělá tu zkrácenější délku. Takže je to řešitelné, není to složité a bude to zase vypadat úplně, úplně jinak. Další možností je si připnout drobnou brož. Takže jestli třeba vlastníte různé brože ve tvaru špendlíků nebo nějakých takových jakoby jednodušších motivů, tak opět píchnete brož, propíchnete mírně ty šaty a vlastně spojíte ty dva materiály a zase si vytvoříte jinou siluetu, než byste čekali. Takže to je z té kreativní části. Samozřejmě, že můžete nosit úplně klasicky a nechat to prostě rozvolněné tu siluetu a nemusíte řešit. Tak teď už stačí vybrat si střih, máme tři, a vybrat si barvu a můžete vlastně vyloženě na našich stránkách najít kontakt, kde se dozvíte jak cenu, složení, možnosti, velikostí. Tyto svetry jsou veskrze oversize, takže se dělí do S, M, L. Na mě vlastně teď vidíte S-ko. To znamená, vidíte, že od 34 až prostě do těch 38 v pohodě 38 se vejde do S-ka. Od 40 pro tu volnost bych spíš volila velikost M. Ale to všechno se dozvíte, když nám napíšete nebo zavoláte. My jsme na vás prostě připraveni. A teď pojďme na malou ukázku další části kolekce. Nejoblíbenější části kolekce, mimo teda svetříky, které jsem si oblíbila. A je to technická krajka. Technická krajka je skutečně mimořádný materiál, já vám to takto ukážu. Vypadá jako klasická krajka, ale je z pružného materiálu, velmi, velmi pružného.
Takže komfortem se dostáváme do vlastně neoprenu, do materiálu, které se používají na sport, ale vizuálně vypadá velice něžně a jemně. Pro dosažení ještě takového toho luxusnějšího efektu jsou tady přidané vlastně na rukávech jemné volánky a ve spod také, takže zjemňují ten efekt. Mohu doporučit typ postavy jablíčko, jestli nás na druhé straně někdo sleduje a je typ postavy jablíčko, tak toto je perfektní kus. Proč? Vám velmi sluší tyhle ty prodloužené délky a my chceme pozornost tahat právě k vašim nádherným nohám. Takže celý ten pohled, když půjde kolem jdoucí proti vám, tak vlastně sjede dolů a tady se hýbe tento materiál jemný a to je právě ten moment, kdy se to oko zastaví. Tam chceme, aby ta pozornost směřovala. Takže zase velice chytře vidíte, že třeba přestože je to světlé, tak zdůrazněná vertikální linie, která prodlužuje opticky postavu. No a pro ten typ postavy jablíčka já vřele doporučuji basic kalhoty, to jsou základové kalhoty z Beaty, kdy vlastně, když toto spojíme dohromady, vznikne nádherná kombinace. A zase opět, její kalhoty jsou pružné, celodenně nositelné. Kdybych vám to měla popsat, je to jako byste byli v teplákách, pocitově, ale vizuálně jako ve skutečných kalhotách z elegantní kolekce. Takže ať už k tomu vlastně doplníte lodičky nebo doladíte tenisky, tak je to čistě na vás. Kdo se říká, že volánky nejsou pro něj a chtěl by ten materiál, ale v něčem sportovnějším, tak je tady mikina, která má vlastně prvky právě z toho sportovního světa, ale opět ten materiál té technické krajky, jemňounké rukávy, je to všechno skutečně jarní, velmi jemné a příjemné na tělo. Takže to je moje, když bych měla říct úplně jako top kousky, které jsou tady úžasné, tak je tato technická krajka. Další stěžení kousek, který v této kolekci je, je kalhotový kostým. Můžete, nemusíte objednávat dohromady, je to jasné, že někoho třeba zaujme více spodní díl, někoho horní. Já doporučuji vždy, pokud vidíte, že je to kostým, tak kupovat dohromady, protože získá mnohem větší sílu, pokud ho použijete takto. A pak si s ním samozřejmě můžete v tom šatníku hrát. Je to nádherný pilíř šatníku. Tento styl nás bude asi provázet čím dál více módou, protože víme, co se děje, víme, že potřebujeme pohodlí, víme, že potřebujeme věci k teniskám, ale pak přezout třeba lodičky a jít takzvaně za dámu, takže tento kostýmek pak splňuje absolutně vše podle toho, co do něj vložíte a jaké boty použijete. Opět vertikála uprostřed kolem zipu, která prodlužuje postavu, naznačená kapucká, ale není to kapuce, když se podíváte, tak je to jenom jakoby taková hra. A kalhoty opět, Beata prostě kalhoty umí, sedí perfektně a jsou plné detailů, které můžete vidět až vlastně na druhý pohled. Když se na ně zaměříme, tak jsou to výjimečně vypracované kapsy. Už i ta pasová linka vlastně krásně vypadá. A tyto kalhoty vypadají krásně také na plnějších postavách. Takže nebojte se vy, které třeba nemáte velikost 34 a utle boky, tak tyto kalhoty jakoby nadzvednou zadeček, tady vidíme díky tady těmto švům a dobře položeným kapsám a vyformují tu postavu, i když třeba máme ty boky trošku širší. Takže verze z kostce a nebo verze úplně čistá, černá, totožné kalhoty a dvě varianty. Další černobílé efekty můžeme vidět na šatech, které jakoby právě opustili dílnu mistra Diora a to je právě pro ten střih. Je to klasický, vyštíhlený, dámský střih, kde vám vynikne útlý pás. Pásek se dá vlastně volit buď tón v tónu, anebo otočíte a máte tam tu černobílou, ostřejší variaci. Je na nich to nejlepší právě, to se teď nemůžete vidět, ale je to ten výstřih. Jakoby on drží tu skulpturu, ten tvar kolem obličeje a rámuje tak celý váš dekolt.
Takže je to velice efektní. No a samozřejmostí u Beaty jsou kapsy, takže ty šaty pak dostávají ještě vlastně takový jiný nádech. Ale na to se podíváme úplně na konci tohoto dílu, kde si ukážeme, jak volit brýle k těmto šatům, když si oblečete lodičky, obujete si lodičky, a nebo když si obujete tenisky, jak s tím potom pracovat, protože tyto šaty můžete stylovat jak do elegance, tak do sportovna. A když jsme u toho sportu, tak sestřička v tomto materiálu je právě lehká bunda, která, vidíte, že je plná skvostných detailů, já vám je přiblížím. Ono vlastně opět koženka, koženkový materiál kopíruje zip, takže je tam něco trošičku jinak, než byste u klasické takovéhle bundy čekali. Zadní část je delší než ta přední a má tady protisklad. Opět na spodní lince se opakují ty koženky a tak samo je to vlastně na rukávech. Takže tento střih je velmi, velmi jiný. Ten potisk je úžasný, protože je plný číslic. Já to ještě takhle přiblížím, abyste viděli i skutečně ty detaily, protože ty jsou u tebe a ty důležité. A je tam teda funkční kapuce. A u černé ještě chvilku zůstaneme. Mám tady něco pro milovnice módy a modní fančmekry, kteří mají rádi něco přes čáru, ale zůstávají v pohodlí černé, neriskují s barvami. Ale milují různé niance střihu a to je právě to, co nabízejí tyto šaty nebo tunika, to je těžko říct, záleží, jak to pojmete. Ale co je na nich úplně úžasné, tak je samozřejmě materiál a potom tento hluboký průstřih. Do tohoto hlubokého průstřihu patří ať už legíny, úzké kalhoty, krátká sukně. Dá se s tím hrát, je to hodně pro lidi, kteří mají fantazii a chtějí si hrát s těmi 3D efekty. Zase Včko, které je ale jakoby ne tak ostré, takže zjemněno do toho půlkulata. No a efekt rukávů musím vám přiblížit, protože to je něco mimořádného. Takže tak, jak je teď v módě, do pufu, do toho objemu a celé to lehoulinkaté jako dech, mírný empír, takže zvedáte postavu do výšky a ta postava potom působí velmi harmonicky a pěkně, když vlastně třeba k tomuto můžete nosit jak tenisky, tak vlastně lodičky, tak letní obuv. Tam je možnosti a variací hodně, hodně, hodně. Tak a já myslím, že jsme vyčerpali úplně celou tuto kolekci pro tuto chvíli. Já vám děkuji, že jste sledovali pořad Móda bez mula. Děkuji, že jste s námi. Věřím, že se na nás nezlobíte, že tahle kolekce nemůže být na e-shopu, ale že se nebudete bát a prostě nás oslovíte jinými cestami. My jsme tady pro vás připraveni a s radostí vám zjistíme vše, co bude v našich silách. Takže nebojte se. A uvidíme se opět příští čtvrtek. A já můžu napovědět, že to asi nejspíš bude s další jarní kolekcí Monary. Mějte se krásně. A teď na konci poslední video, kde jsme natáčeli, už jsem vám prozradila na začátku, ale je to Optik z Kryjova. My ze srdíčka ještě jednou děkujeme, že jsme mohli v těch krásných prostorech s nádhernými brýlemi takto zafungovat společně a přinést vám do tohoto pořadu ještě něco navíc. Mějte se krásně, naschledanou.